Nazdar lidi, tady na kaši a vítejte u malého, krátkého, ale velmi důležitého informačního videa. Tak, tohleto video se bude týkat livestreamu, charitativního livestreamu, kterýho se budu účastnit tuhle sobotu a neděli. Je to od soboty 5. prosince od 9.00 až do neděle 6. prosince do 17.00. A kromě mě tam samozřejmě bude spousta dalších lidí, spousta dalších youtuberů a super hostů. Vítěžek půjde na dětský domovy, nevím, abych něco neřekl špatně, ale určitě všechny důležité informace si přečtete v odkazu, který bude tady dole v popisku. Je to odkaz přímo na Facebook na tu událost a je to tam všechno vysvětlené, takže radši nechám tu událost, aby to vysvětlila za mě. Každopádně, budu rád, když se tam přijdete podívat nejenom na mě, ale taky na ostatní lidi. Je tam spousta super lidí, spousta cen, které na vás čekají, které můžete vyhrát, a budu určitě rád, i když se rozhodnete přispět na dobrou věc, protože to je ten hlavní účel, proč to děláme. Tak jo, takže nastavte si upomínky na sobotu 9.00, to začíná, pak v podstatě to běží 36 hodin až do neděle, do těch 5 hodin odpoledne. Tak jo, takže budu hrozně moc rád, když se přijdete podívat. A bude livestream. Nevím, co víc k tomu říct. Tak jo. Takže pro tohle z toho malý krátký informačního video by to bylo všechno. Já se pokusím, nic neslibuju, ale pokusím se z toho udělat nějaký vlog svojí novou kamerou. Takže to by mohlo být fajn. A to už bude ode mě pro dnešek všechno. Mějte se pěkně a přijďte na livestream. Ahoj.